Vítejte u nového pořadu, neboli Aka Bangzar hraje se spasitelem 580. Čus! Chceme vám ukázat tak, let's play, ideální let's play, jak by to tak šlo, nejlíp vyslovit, prostě let's play. Takže jdeme hrát. Ty vole, tady je Reska. Pojď tam. Jsme na druhou. Kolik už máš dřeva? Já 2. Teď. 3. Teď. 3. Teď. Já mám furt stejně. Já mám 5 už. Hele, mám jablko. Já mám jablko. Jablko lidi. Jablko lidi, vítejte do nového dílu. Neboli mrkev lidi. Jak se máte? Já. What's up? Man. Vítejte u prvního skurveného videa, jak zabít Twittera. Neboli Jsem tady spíš nemá kokotem, dobrý den. neboli Cobblestoneové vydávání. Cobblestoneové. Dobrý den, vítejte u Ale tady majitel serveru třeba by nám něco přivlastnil. dřevo lidí. Ne, dřevo, to bych chtěl. Televize lidi. Takový vítr lidi, vítejte u nového dílu. Ne, takhle, hele. Majitel lidí, zdraví vás, majitel Kingdom Spell. A jo, abyste viděli, že jsme normální hráčové, tak napíšeme jeje. Víte, Aka Bangzar hráč, spasitel hráč. Takže. Kolik už máš dřeva? 13. Já 80. Frajeríš. Víš, co jsem si udělal? Jenom co bych jsem chtěl zažít. Co? Pořádně. Tvrdý barák. Já myslím, že řekneš pořádně tvrdý sex. No, já jsem věděl, že to řekneš. Mám crafting table. Jo, jsem borec. Já ho tady mám taky, veru. Vole. Dělej, běž pro kábel. Potřebujeme cobblestone, cobblestone, oh, I know this is fine, cobblestone. Máme tu co? Cobblestone, promiň. Cobblestone. Cobblestone. Víš, že tady teď přidám cobblestone. Jo. To je mi se ta hudba v Minecraftu. Toto je hudba v Minecraftu. Jako lidi, nechci vám nic říkat, ale já si myslím, že tohle je poslední video, ale teprve zítra je konec světa. Což já tomu moc nevěřím, protože máma mi říkala, že můžu. Že prostě můžu. Ale jenom blbec by tomu uvěřil. A co když se to fakt stane? Proto jsem si už pojistil bunger. Bunger. Ale v Minecraftu, veď? Ne, normálně. Koukej, teď tady klepu. Začal jsi to klepal. Do bungru, já jsem v bungru teď. To už jsme si vzali půjčku za 4 miliony. A jestli ten konec světa nebude, tak naše rodina udělá kráchy. A půjde na záchody. Hele, kde si chceš stavět zbyt? V poušti nebo v lesách? Ty, to já nevím. Hej, baví tě Nejfake. Nejfakt to je smradlavý lachtan. To je lachtaň v ocas. Lachtaň na ocase. Nejfake. Hej, Very, mám vyrobit základní nástroje pro oba. Jo.
Tak. Cesta pro prase. Jo, hej, naše epizoda se bude jmenovat Cesta pro prase. Tak jo. Ale já už toho mám, takže to nemůže být. Hele, já jsem našel spávám. Co jsi našel? Ahoj, vítejte u nového pořadu Cesta pro prase. Jsem tu. Ovce, pojď sem, ovce. Pojď sem, Very, pojď sem. Počkej, já teď nemůžu, já teď tady killím ovci, pak se na tebe portnu. Prase! Já našel prase. Já našel prase. Prasnici. Se vidí. Ale já tě vidím, Very, stůj. Prase, prase! Berem zákona, stůj. Na. Prasata! Tady. Lidi jsou ale prasata. Hej, tak na. Tady máš základní spadu. Teď si to nechá běž kutat. No ale čekej, já ti musím to hodit jen. Dnešní lidi jsou prasata. Chodili na záchody za vrata. Tak to, kolik máš uhlí? Já 5. Já 20. Co? 20 kousků na prdel, aby ti šulda nasmrděl. Já jsem takový šprývař ego. Robert Špatláky. Ale tady bychom se mohli zabydlet. Tady je takový nenápadný. A já hledám prasata. Jo, nenápadný. Ty vole, nenápadný, to už mi neříkaj. Ale proč ať to není v rezidenci? Jo, jo, tak to je hezký. Emerald bloky! No, v rezidenci. Ty jo, nahoře si udělá dolů. Prasata! Kravy! Prasata lidi! Ovce! Hnědá ovce! Hej, ta hnědá ovce teď zmizela! Já jsem našel baráček tady takovej a jsou tady takový ty bloky a... Tady není deska! Já vím, ale že ti to z toho nevypadává. Ne. No. To jako nechápu proč, že to stavilo admin. To stavilo nějaký koš. Já jsem našel nějakou čestku! A v ní nic není. Tohle se nedá otevřít. Dá se otevřít. Teď jsem ji čorknul. Hele, další česká. Co v ní je? Zase nic. Já mám hoši dneska smůlu. Jablko lidi, dneska nějaká smůla. Jo, já mám hlad. Jaký mám hlad až 100 Já se nemůžu dovolit sprintovat, ty vole. já našel nic. Jo, nic. Já jsem našel možná kejvku. Jo, našel. Nenašel. Ty máš nějaké jídlo? Mám, ale syrový. Já 3. Co? Já taky syrový. Syrový, hej, košťata, nakupujeme vám kaťata. Ale z čeho uděláme tak byt? Ze dřeva. Co? Ze dřeva. Jakýho? No mé dubovýho, tohle nejvíc. Já zase spadnu, hej. Som nemám zase spravit. Máš problém, tak se to mám.
Mě tak mrzí zabít ovečky. Mě ne. Já mám úplně hodně uhlí. Hele, nemáš nějaký semínka, že bychom udělali nějakou obří farmu? Teď nemám. Na žrádlo. Počkej. Monej. To nefunguje Monej. Ty vole. Tak to... zombíci. No. Zombíci. Zombie land, zombie land. Hejo. Zombie land, hele, klon. Ty vám si rychle nahoru. Já už mám 13 opečenýho masa. Jo no, já tady budu se zombíkama. Jo. Já našel své doly. Braka, ta samuta. Šita muta. Já našel své doly. Našel jsem své doly. Hejo, když to není v rezidenci, kutá se to, jak tři nalatám. Sram patla, jo, já už za chvíli nebudu mít místo z toho. To se mi to kutá po Jabloňsku. Ty vám mě píše Mant. Už jsem vedl. Bylo to tu slabé, jak ty moje gatě vykákal. To. Avatar Franky. Abraka frndal. Franky trenky. Ano, a je tu skeleton. Jsou tady proti mě 2 skeletoni. Franky, máš malý trenky. Franky, komu říkáš, že má posraný trenky? Kolik máš ironu? Já ani jeden. Já už 3, 4, 5, 6. 7, 8. Já jsem našel velice neobjevenou kejvku. Ano, a tak tady jste viděli první díl našeho videa. Videa. Brzy naschledanou.